Když jsem začínala, neuměla jsem ani pořádně hrát, natož zpívat. Tím chci říct, že to, co si přejete a co chcete, si nikdy nechejte vzít, ať už je cesta za vaším cílem dlouhá jakkoliv. Tady je Rajneesh, já vás vítám u coffee breaku. Mám tady připravenou věšteckou kávu. Jenom z ní už dám pryč lžičku. A pomalinku ji vyleju. Chodil mi dnes dát mnohem méně logru než kdy předtím. Tak. A zkuste se podívat do šálku nejprve vy sami. Co tam uvidíte? No a teď se podívám já a řeknu vám, co mi chodí, když nahlížím do toho šálku. Možná je to tím, že máme konec roku, nebo poslední měsíc v roce. Teď jenom si nejsem jistý, kdy to budu publikovat, ale tuším, že před koncem prosince. Nicméně vnímám v téhleté věštbě rok 2019. A když se čistě podíváme na roční období, když se ten šálek takhle rozdělíme na 4 roční období, tak můžeme vidět, že zima a počátek jara nemá úplně nízkou energii, že do toho nového roku vlastně vstoupíme, řekněme, ne úplně vyčerpaní, i když můžeme mít dojem, že jsme ty síly přečerpali. Tadyhle můžete vidět, že už od nového roku tu jde energie vzestupně, která bude kulminovat někdy v období začátku léta. Léto se tady jeví jako příval energie. Nicméně na tom vzestupu můžeme vidět ten nános. Ten nános z toho předchozího roku. A ten nános nevnímám negativně, ale vnímám to jako energii, kterou jsme ušetřili. Kterou jsme ušetřili z toho předešlého roku. A to nevím, jestli bude vidět, ale tadyhle, nebude to vidět, tadyhle jsou dvě postavičky. Dvě postavičky, které představují fáze meditace pokory. A mně chodí, že tuto energii budou mít zejména ti, kteří byli ochotní v tom předchozím roce poděkovat. A ne za nic konkrétního, ale kteří se rozhodli být vděční za to, co jim ten rok přinesl, ne bez ohledu na to, co si o tom myslí. To léto má tadyhle zajímavou energii. Tady vidím totiž mořskou panu. Mořskou panu, která se vlastně snaží proplout jakousi jeskyní. A doufá, že
se vynoří v nějaké laguně. Což je docela pravděpodobné, že se jí to podaří. Tadyhle necítím nějaký uzávěr, necítím tady, že by byl nějaký strop té jeskyně. Spíš cítím, že skutečně se vynoří. A je to její ochota se nějakým způsobem vrhnout do dobrodružství a ještě s takovou radostí. Když se podíváme trošičku dál, tak konec toho léta je plný možností. To prázdné pole představuje všechny naše možnosti, které máme. A můžeme vlastně zaplnit to léto jakýmikoliv plány. Zajímavý je tady ten útes, který mi připomíná jednu kartu jak nahoře, tak dole. A já ji tady vytáhnu. A vidíte, hned jsem na ní narazil. Je to karta odvahy. Jo, to je to, co tadyhle vnímám, tady v tom proužku. Jo, že to je vlastně podobné. Takže potřebujeme odvahu, potřebujeme víru a představu a sílu vlastně realizovat ty naše plány. Když se překleneme do období podzimu, tak tady už je zase vidět, že ta obecná energie roku 2019 jde dolů, ale nejde až dolů, jak by se mohlo zdát. Ta linie pokračuje tadyhle. Tady nám pokračuje. Je to takový ten z vašeho úhlu bílý prázdný pruh, který je tady u mě vidět ještě podtrženou takovou linkou. Možná, že když to dám blíž, tak to, jo, tak to uvidíte. Takovou jemně kávovou hnědou linku, která poukazuje na to, že až do konce roku tu není nějaký výrazný propad. A ještě zajímavější je, že vlastně tady to pole zůstává také prázdné. Je to jako nějaký právě takový ten tunel plný vody, kterým můžeme proplavat. Jo, že spoustu věcí, které započnou během toho podzimu, můžeme vyřešit tím, že se stoupíme do hlubin a vlastně my proplujeme až do toho dalšího roku. Tadyhle máme link, tady je takový ten zobáček, tady máme takovou linku, kde nám končí ten rok 2019. A tam je písmeno A, to nevidíte, já ho tu vidím. Takže je to začátek abecedy, začátek nějakého nového cyklu, po kterém můžete toužit už hodně dlouhou dobu. Nepřijde mi, že to je přirozeně jako začátek roku. Nepřijde mi, že to je nějaký přirozený vývoj. To Ačko tam reprezentuje nějakou ochranu, vzhůry, reprezentuje nějaké naplnění a našich dlouhodobých plánů. Takže rok 2020 potom by měl být takovým velkým nadechnutím. Tak a ještě se podíváme na tu zimu, ještě si ji tady procítím. No, já tam nevnímám nic jako zásadního z toho pohledu pro nás všechny, myslím. Samozřejmě jsou tam nějaké mikropříběhy, ale necítím je tady rozebírat. Ještě se tady na to ladím. Jo. Tam mi přijde, že jako ta energie nebude mít sice hluboký propad, ale jsou tam jakési vlnky, nepravidelné vlnky, které potom v tom praktickém životě budeme vnímat jako dny, kdy se cítíme bez nálady. Jo, že tady spíše vidět taková náladovost. Naše náladovost, než třeba deprese, než třeba úzkosti, jenom náladovost, že se, a teď ještě ne taková ta náladovost z rozmrzelosti, spíš jako, že ty dny mají svou náladu a já se mám naučit respektovat tu jejich náladu. Že ten rok 2019 v tom zimním období přinese zajímavé týdny,
Jo? Cítím to spíš jako týdny. Týden radosti, týden melancholie, týden smutku, týden. A já se vlastně učím v těch týdnech pobývat v těch nových kvalitách. A proto, aby to Ačko, které tady pořád vidím, vlastně potom bylo využito, že tadyhle získávám nějakou moudrost, umění pobývat v těch náladách, aby v tom roce 2020 později, až přijdou nějaké situace, které jsou spjaté s těmi mými plány, s tím novým cyklem, abych jimi prošel vlastně lépe. No a k tomu potřebujeme onu odvahu. Tak já vám budu přát, aby ten rok 2019 byl zejména takový, jaký si vy představujete, což nám říká tato karta. Mějte se krásně. Pa, pa.